dnešního odpoledního setkání je na Bílevni a na tím jistě v úvodu odpustíte kratičkou prosbu. Prosíme, abyste si pokud možno uvedli vaše telefony do klidového režimu tichého, nebo je přímo vypnuli, pokud je nebudete potřebovat v následující hodince. A také mi dovolte, abych poprosil všechny rodiče, aby byli tak laskavi a neodcházeli nám s dětmi, neodváděli nám je poté, co oni předvedou svoje vystoupení. Nejen proto, že by to hodně rušilo následující produkci, ale my se všichni těšíme i na to, co si připravili naši kamarádi z druhých, třetích, čtvrtých tříd. A bylo by nám líto, kdybychom si to nemohli prohlédnout až do konce. Děkujeme. A tak teď už vás tady co nejsrdečněji vítám v našem krásném mimoňském sále. Přáli bychom si, aby Vánoční akademie, kterou si připravili žáci naší školy pod Ralskem, navodila tu pravou vánoční sváteční atmosféru nejenom pro dnešní odpoledne. Přáli bychom si, abyste se naladili pro celý zbytek adventu, pro ty nadcházející dny, které nás oddělí od toho dne nejkouzelnějšího. Samozřejmě my všichni školou povinní se těšíme, že nás čekají vánoční prázdniny. Ale to není úplně to pravé. Nejkrásnější je přece ten štědrý den a ty dárečky, které nás čekají. A protože vaše děti vědí, že i když je to očekávání krásné a přináší vám dospělí nejednu drobnou starost v tomto období. Takže se těšíte spolu s námi a my si přejeme, abychom si společně to čekání na Ježíška zpříjemnili dnes odpoledne nějakými veselými písničkami, tanečky a dalšími výstupy. Tak tedy naposledy krásné odpoledne. Děkujeme za vaši opravdu hojnou účast, že jste přišli děti podpořit. Přejeme krásný den a veliký umělecký zážitek. Vánoce už pomalu kráčí. Dobré odpoledne. Teď vystoupí třída 1A, která se společně s paní Štelkou Lenkou Zetovou nacvičili taneček na vánoční písničku. Vidíte si vystoupení. Tyhle ona má ty oči na tak. Takže ona si klepne. Ah.